Studie, která mapovala výskyt nemocničních infekcí a používání antibiotik v našich nemocnicích, se v České republice zúčastnilo 39 nemocnic a v nich 12 296 pacientů. Bylo zjištěno celkem 907 případů infekcí spojených se zdravotní péčí u 828 pacientů. Tento zhruba 7% podíl pacientů se zjištěnou nemocniční infekcí se významně nelišil od celoevropských dat. Podíl hospitalizovaných pacientů, kteří byli léčeni antibiotiky, byl pak nižší než evropský průměr. Problémem u nás podle studie dlouhodobě zůstává nedostatek odborně vzdělaného personálu, který se v nemocnicích problematikou prevence a kontroly infekcí zabývá. Optimální není ani počet jednolůžkových pokojů, které dodržování správných postupů v prevenci a kontrole infekcí v nemocnicích usnadňují. Nejčastější zjištěnou infekcí u českých pacientů byla infekce močového systému 30%, dále infekce dýchacích cest 20% a infekce v místě chirurgického výkonu 20% případů. Další komplikací byly infekce krevního řečiště v 9% případů, infekce trávícího traktu v 6% případů a infekce kůže a měkkých tkání v 5% případů. Zbylých 10% tvořily infekce nezařazené do těchto uvedených skupin. Celkem 3797 pacientů bylo léčeno antibiotiky, což představuje zhruba 31% ze všech pacientů zařazených do studie, přičemž ve 20% byla důvodem k podání antibiotik infekce spojená se zdravotní péčí. Významným zjištěním pro Českou republiku je také vyšší procento vzorků vykazujících antimikrobiální rezistenci. 30% bakterií izolovaných od českých pacientů zařazených do studie bylo rezistentních neboli odolných léčbě vybranými skupinami antibiotik.